Na stanici Český rozhlas Tři právě otvíráme etickou knihovnu. Do níž jste srdečně zváni. Číst si budeme myšlenky geniálního fyzika Alberta Einsteina, tak, jak je přeložila Lída Úlehlová. V režii na Tůmy uslyšíme Františka Derflera. Jak pozoruhodná je situace nás, dětí země. Každý je zde na krátké návštěvě. Neví k čemu, ale lec kdy myslí, že to cítí. Z hlediska denního života bez hlubšího uvažování však víme: jsme tu pro druhé lidi. Především pro ty, na jejich úsměvu a blahu zcela závisí naše vlastní štěstí. Potom však i pro ty mnohé nepoznané. S jejichž osudem nás váže pouto společného cítění. Denně nesčetněkrát myslívám na to, že můj zevní i vnitřní život spočívá na práci lidí dnešních i už zemřelých. Že se musím přičinovat, abych stejnou měrou dával, jako jsem přijímal a ještě přijímám. Toužím stačit sám sobě. A často mývám tísnivé vědomí, že žádám z práce svých bližních víc, než je třeba. Cítím, že sociální třídní rozdíly nejsou oprávněny a konec konců spočívají na násilí. Myslím také, že prostý a nenáročný vnější život je dobrý pro každého, pro jeho tělo i ducha. V svobodu člověka ve filozofickém smyslu nevěřím vůbec. Každý jedná nejen pod vnějším tlakem, nýbrž také podle vnitřního nutkání. Schopenhauerův výrok Člověk sice může dělat, co chce, ale nemůže chtít, co chce, mě živě zaujal už v mládí. A kdykoliv jsem pohlížel na tvrdosti života a snášel je, vždycky mě býval útěchou a nevyčerpatelným zdrojem snášenlivosti. Toto vědomí blahodárně mírní tak snadno ochromující pocit odpovědnosti a působí, že sebe ani jiné nebereme příliš vážně. Vede k životnímu názoru, v němž má své zvláštní právo i humor. Ptát se na smysl anebo účel vlastního bytí a bytí tvorstva vůbec, zdálo se mně z objektivního hlediska vždycky nesmyslné. A přece naopak má každý člověk určité ideály, které usměrňují jeho snažení a úsudek. Mé ideály, které vždy přede mnou zářily a znovu a znovu mě naplňovaly radostnou životní odvahou, bylo dobro, krása a pravda. Můj politický ideál je demokracie. Každý ať je respektován jako osobnost a nikdo ať není zbožněn. Vím velmi dobře, že je nutno, aby jeden člověk myslil, řídil a měl mimořádnou odpovědnost. Máli se dospět k jakémukoliv organizátorskému cíli. Ale ať ti, kteří jsou vedeni, nejsou nuceni, ale mají možnost si takového vůdce volit. Autokratický donucovací systém se podle mého mínění zvrhne velice brzy. Neboť hrubé násilí vždy přitahuje lidi mravně méně cené a podle mého přesvědčení platí zákon, že po geniálních tyranech nastupují padouši. Když jsme u této věci promluvím o nejhorším výplodu státního bytí, o militarismu, který nenávidím. Jestliže někdo může s potěšením pochodovat při muzice v řadě a v šiku, už jim opovrhuji. Ten dostal svůj velký mozek jen omylem, protože by mu dokonale stačila jen mícha. Tuto skvrnu civilizace bychom měli co nejdříve odstranit. Nejkrásnější, co můžeme prožívat, je tajemno. To je základní pocit, který stojí u kolébky pravého umění a vědy. Komu to není známo, kdo se už neumí divit, neumí žasnout, ten je tak říkajíc mrtev a jeho oko vyhaslé. Vědomí, že existuje něco pro nás neproniknutelného, projev nejhlubšího rozumu a nejzářivější krásy, které jsou našemu rozumu dostupné jen ve svých nejjednodušších formách, toto vědomí a cítění vytváří opravdovou zbožnost. V tomto, a jedině v tomto smyslu, patřím k hluboce náboženským lidem. Nedovedu si představit Boha, který odměňuje a trestá předměty svého stvoření, který dokonce má vůli podobnou naší vlastní. Také si nemohu a nedovedu představit jedince, který přetrvá svou tělesnou smrt. Takové myšlenky ať v sobě živí ze strachu nebo ze směšného egoizmu slabé duše. Mně stačí mystérium, že život je věčný. I vědomí a tušení zázračné stavby jsou cna. Jakož i odaná snaha pochopit aspoň nepatrný díl rozumu, který se projevuje v přírodě. Jedinec cítí nicotu tu lidských přání a cílů i vznešenost a podivuhodný řád, který se jeví v přírodě i ve světě myšlenky. Vnímá individuální bytí jako jakýsi žalář a chce u veškerenstva všeho soucna vnímat jeho jednotnost a smysl. Náběhy ke kosmické zbožnosti nalézáme již na dřívějším vývojovém stupni, například v některých žalmech Davidových i u několika proroků. Mnohem silnější je složka kosmické zbožnosti v buddhismu. O tom nás poučili zvláště podivodné spisy Schopenhauerovi. Náboženští géniové všech dob vynikali touto kosmickou zbožností, která nezná dogmat, ani Boha chápaného k obrazu lidskému. Proto také nemůže existovat církev, jejíž hlavní učení by spočívalo na kosmické zbožnosti. Proto také zrovna mezi kacíři všech dob nacházíme lidi, kteří byli naplněni touto nejvyšší zbožností a kteří se svým vrstevníkům často jevili jako neznabozy, kdy také jako svědci. Díváme-li se z tohoto hlediska, jsou muži jako Demokrit, František z Asízy a Spinoza blízcí. Jak může člověk člověku kosmickou zbožnost sdělit, jestliže si tato zbožnost nevytvořila pojem Boha a vůbec nevede k teologii? Zdá se mi, že je nejdůležitější funkcí umění a vědy budit tento cit mezi vnímavými a udržovat jej živý kdo je proniknut kauzální zákonitostí všeho dění, pro toho je docela nemožná představa bytosti, která zasahuje do běhu světového dění, ovšem za předpokladu, že hypotézu kauzality přijímá opravdu vážně. Náboženství bázně neuznává, ale právě tak ani náboženství sociální či mravní. Boha, který odměňuje a trestá, si nemůže představit už proto, že člověk jedná z vnější i vnitřní zákonité nutnosti. A z hlediska Boha by tedy nebyl odpovědný. Právě tak jako neživý předmět za pohyby, které koná. Proto již vyčítali vědě, že podrývá mravnost, ale jistě neprávem. Etické chování člověka je třeba účinně založit na soucítění, výchově a sociálních svazcích nepotřebuje náboženského základu. Bylo by to s lidmi smutné, kdyby je na úzdě musel držet strach před trestem či naděje na odměnu po smrti. Je tedy pochopitelné, že církve odjakživa bojovali proti vědě a pronásledovali její stoupence. Naproti tomu však tvrdím, že kosmická zbožnost je nejsilnější a nejušlechtilejší vzpruhou vědeckého bádání. Jen kdo dovede změřit nesmírnou námahu a především obětavost, bez nichž by nemohlo být uskutečněno průkopnické dílo vědeckého myšlení, dovede změřit sílu citu, z něhož jedině může vyrůsti práce tak odvrácená od přímo praktického života. Přemýšlíme-li o svém životě a snažení, brzy si povšimneme, že skoro veškeré naše konání a toužení je spjato s existencí jiných lidí. Čím jedinec je a co znamená, tím je nikoli jako jednotlivý tvor, níbrž jako člen velké lidské pospolitosti, která určuje jeho hmotné i duševní bytí od kolébky až k hrobu. Čím je člověk pro své společenství, záleží především na tom, nakolik jeho cítění, myšlení a jednání přispívá k bytí jiných lidí. Podle toho, jak člověk v tomto ohledu jedná, říkáme o něm, že je dobrý nebo špatný. Na první pohled to vypadá tak, jako kdyby pouze sociální vlastnosti člověka rozhodovali o tom, jak ho posuzujeme. A přece by takové pojetí nebylo správné. Lze snadno poznat, že všechny hmotné, duševní a mravní hodnoty, které přijímáme od společnosti, pocházejí od tvůrčích jednotlivců během nesčetných generací. Jeden objevil oheň, druhý pěstování užitkových rostlin, jiný vynalezl parní stroj. Jen jednotlivé individuum může myslit a tak tvořit pro společnost nové hodnoty. Badávat nové mravní normy, podle nichž společnost žije. Bez tvůrčích, samostatně myslících a soudících osobností není rozvoj společnosti myslitelný, právě tak jako vývoj jednotlivých osobností bez živné půdy společnosti. Podívejme se teď na dobu, v níž žijeme. Jak se to má se společenstvím? A jak s osobností? Hustota obyvatelstva v kulturních zemích proti dřívějším dobám neobyčejně vzrostla. V Evropě dnes bydlí asi třikrát tolik lidí než před sto roky. Ale počet vůdčích typů se nepoměrně zmenšil. Jen málo lidí je svými produktivními výkony masám známo jako osobnosti. Organizace poněkud nahradila vůdčí typy, zejména na poli techniky, ale velmi citelně také na poli vědy. V politice je nejen nedostatek vůdců, níbrž i duševní samostatnost občana a jeho cit pro právo hluboce poklesly. Více než kdy dříve závisí osud civilizovaného lidstva na mravních silách, které je schopno vyvinout. Všichni cítíme, že volná hra hospodářských sil, nespořádaný a bezúzdný hon jedinců za majetkem a mocí už sám o sobě nevede k snesitelnému řešení problémů. Vedeli neomezený sakroegoizmo k zhoubným následkům již v hospodářském životě, je ještě horším vůdcem ve vzájemných vztazích mezinárody. Vojenská technika se vyvinula tak, že se život lidí stane nesnesitelným, nenajdou-li brzo cestu, jak zabránit válkám. Jak je cíl důležitý, tak nedostatečné je úsilí, jež bylo dosud vynaloženo, abychom k němu dospěli. Při výrobě atomové pumy jsem se zúčastnil jediným činem. Podepsal jsem list prezidentu Rooseveltovi, v němž bylo zdůrazněno, že je nutno zahájit ve velkém pokusy, aby se proskoumala možnost vyrobit atomovou pumu. Byl jsem si ovšem vědom děsivého nebezpečí, které úspěch toho podnikání pro lidstvo znamenal. Ale k tomuto kroku mě přiměla pravděpodobnost, že Němci možná pracují na témže problému s vyhlídkou na úspěch. Nezbývalo mě nic jiného, ačkoliv jsem vždy byl přesvědčený pacifista. Zabíjet ve válce není podle mého chápání o nic lepší než obyčejná vražda. Dokud se národy nerozhodnou odstranit válku společným jednáním a řešit své spory mírovým rozhodováním na zákonném základě a tak hájit své zájmy, považují za nutné připravovat se na válku. Bojovat za těchto okolností proti určitým zbraním nemá vyhlídky na úspěch. Pomoci může jen radikální odstranění válek a válečného nebezpečí. Pro ně máme pracovat a být odhodláni, nedat se přinutit k činům, které tomuto cíli odporují. To je tvrdý požadavek na jedince, který si je vědom své sociální závislosti. Ale není to požadavek nesplnitelný. Jak se dívám na svět, tak se jmenuje kniha Plná myšlenek Alberta Einsteina, ze které jsme dnes četli ve Vltavské etické knihovně. S překladou Lídy Úlehlové pořad připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval František Derfler.